Nedávno jsme měli sraz z Gimplu po několika letech a já jsem si tam připadal jako v nějakým americkým sitcomu, kde se potkali všechny typy lidí, kteří ti mají sundat sebevědomí. Tatík od rodiny, který se už třikrát stihnul rozmnožit, aby se ve svém 5+1 necítil osamělé. Ajťák, který udělal terno na Bitcoinu. Sabina, se kterou jsem ve třeťáku chodil, teď žije ve svém domě v Itálii. Všichni měli něco společného. Všichni investovali před časem nějaké peníze. Každý s jiným výsledkem, ale už jenom to, že udělali tohleto rozhodnutí, mi v hlavě rozeznělo alarmy mýho vlastního sebevědomí. Jak to, že jsem já ještě neinvestoval? Jak je možný, že i tak zamindrákovaný týpek, jakým ajťák na škole byl, se vyzná v takový věci, jako jsou kryptoměny? Začal jsem googlit. Našel jsem na netu spoustu dobrých a ještě lepších rad, jak zaručeně investovat a neinvestovat, se spoustou divných výrazů a slovíček. Z toho množství informací jsem byl úplně v lese. Od investování mě odrazovala paralýza z velkého množství možností. Bál jsem se, že na to nemám dost peněz, že to sežere spoustu času a že je v tom moc velký riziko. Chápu, těch informací je hodně a není jednoduché se v nich orientovat. Co jsi nakonec udělal? No to, co by udělal každý správný mileniál. Nic. Kdo nic nedělá, nic neskazí. Nechával jsem svý peníze ležet na účtu s vědomím toho, že z každých 100 tisíc mi inflace sežere 4 tisíce ročně. To by ovšem nebylo tak strašný, kdyby se inflace v roce 2022 neutrhla z řetězu a ze 4 tisíc nebylo najednou 16. A to je částka, kterou průměrný Čech zaplatí za svoji roční spotřebu piva. A když se Čechovi šáhne na pivo, tak se musí začít jednat a postavit se tomu čelem. Tak já bych to vzal postupně. Říkal jsi, že na investování potřebuješ hodně peněz. To je jeden z největších strašáků a mýtů o investování. Podívej. 20 korun, to je částka, kterou si myslím, můžeš dovolit. Kdybys každý den odkládal 20 korun, tak za měsíc nastrádáš 600 korun. Ročně tak naspoříš 7200 korun, což ti za 10 let udělá 72 000 korun. To už je pěkné číslo, ne? No jo, takhle investuju běžně. Odkládám si prachy stranou na účet, tak ať s ním mám rychlej přístup a hezky na ně vidím. Odkládání ještě není investování. Sleduj tohle. Pokud bys stejné peníze investoval, tak by ti během posledních 10 let mohli vydělat něco mezi 80 až 120 tisíci korunami. Vedle takového čísla už spoření nevypadá jako tak skvělý nápad a to jsme nezapočítali inflaci. No dobře, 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 tak to mi nějakou naději dává. Ale možná, že potom, co jsem se Sabinou rozešel, měla prostě jenom ona víc času a investovala brzo. Ale dopadnout to mohlo mnohem hůř. Investování je přece riskantní. Tohle je velmi častý důvod, proč se lidé bojí investovat. Ano, investice nesou nějaké riziko, ale v případě běžného spoření je jistota, že díky inflaci mnoho peněz nevyděláš. U investování si můžu výnos ovlivňovat různými investičními strategiemi. Takzvaný investiční trojúhelník. Výnos, likvidita, riziko. Když se učíš na skateu, tak je to podobné. Snažíš se rozložit riziko tak, aby to zvládl. U investování je to stejné. Snažíš se začínat s malými investicemi a produkty, které lépe znáš. Tak teď bych čekal, že to tady v klidu sjedete. Tak dneska tohle riziko ještě vynechám. Doufám, že se tě z toho lesa trochu vyvedl. Tak už to nezní tak strašidelně jako na začátku. Je mi jasný, že nepotřebuju tolik peněz na investování, jak jsem si myslel. I s tím rizikem se dá rozumně pracovat. No ale pořád je to složitý a mám spoustu otázek. Jak začít? Který investiční příležitosti jsou vhodný? Na kolik mám investovat? Tak to asi vyřešíme příště. Otázek kolem investování opravdu není málo. A vím, že jsou lidé, kteří z něj mají stejné obavy jako já. Když se na to ale dívám takhle kousek po kousku, tak to zas tak složitý není. Budu se bavit s lidmi, kteří tomu rozumí víc než já a snažit se najít odpovědi, které pochopím i já a spolu se mnou snad každý další smrtelník, který má z investování tak trochu obavy.